Hana Mornštejnová už je opravdový pojem na české knižní scéně. Na svém kontě má knížky Hotýlek, Slepou mapu, Hanu, no a nejnovější Tiché roky. O tom, jak skvělá knížka to je a o tom, jak se zbavíme už konečně nálepky Není to Hana, si budeme povídat v dobrém rozhovoru. Dobrý den, my jsme spolu naposledy mluvili, tedy 2 roky je to zpátky, a to jsme si povídali o Haně. A jistě se vás všichni ptají, co se změnilo, proměnilo a tak dále, ale mě by zajímalo, když si vezmeme Hanu a Tiché roky, tak jak se proměnila vaše spisovatelská pozice na české scéně pro vás osobně. Já nejdřív řeknu, jak jsou jiné ty knížky, protože já jsem si uvědomovala, že po Haně musím napsat něco ne úplně jiného, ale něco jiného. Pořád ty knize jsem samozřejmě já, je to můj rukopis, je to můj styl, ale chtěla jsem, aby bylo velice těžké to s tou Hanou srovnávat, nebo spíš, aby to lidé nesrovnávali, protože jsem věděla, že lidé to srovnávat budou. A tak jsem chtěla napsat jednak knihu na téma, které mě zajímá, což bylo téma mlčení a naopak síly slov a takový příboj, který bude komornější, který nebude zachycovat dlouhou životní etapu a nějaké, nebude to rodinná sága, ale bude to sevřenější rodinný příběh. Takže v tomhle tom doufám, že si ty knížky liší, i když samozřejmě jsou to, pořád jsem to já, jsou to moje knihy. No a pokud jde o to, jak se změnilo moje postavení, tak to bych řekla, že je taky podstatný rozdíl, protože když jsem vstupovala, nebo když přicházela na svět knížka Hana, tak jsem byla téměř neznámý autor. Bylo to o to lehčí, že se ode mě nic velkého neočekávalo, že lidé si koupili knížku, buď se jim líbila nebo nelíbila, ale neměli takovou potřebu se k tomu vyjadřovat. Kdežto teď už jsem věděla, že mají ode mě nějaké očekávání, a tak jsem to jejich očekávání mohla snadno zklamat. Což jsem, doufám, nesklamala, protože mám velice hezké ohlasy na knížku Tiché roky, ale i když třeba lidé knížku hodnotí a řeknou, že to je knížka dobrá, že se jim líbila, tak spousta z nich si neodpustí poznámku, ale Hana to není. A věta Hana to není pro vás znamená co? No, nevím, co to znamená, mě by spíš zajímalo, co to znamená pro ně, protože přece nemohli čekat, že budu psát Hanu číslo 2, a pro mě to znamená, že to je dobře, tedy, protože já jsem nechtěla napsat další Hanu, nemůžu psát pořád Hanu, nemůžu psát jedno a to samé téma. Navíc já už se k tomu tématu druhé světové války a k takovým těm smutným, příliš smutným věcem vracet nechci, protože to nebylo nic lehkého načítat si ty události, studovat právě tady tu dobu. I když si ani knížka Tiché roky není zrovna veselá kniha, tak rozhodně to je kniha o věcech, které jsou prostě o životě. Ano. Ty věci se dějí, to se stává, není to nic mimořádného, nejsou to žádné velké historické události, jsou to ty věci, které si my lidé navzájem děláme a provádíme. Ale zároveň třeba v Lince Svatopluka, aspoň zmínkou, druhá světová válka je, takže jste neopustila tady tyto historické momenty. Můj dojem je, že i když je knížka označována jako komorní rodinné drama, že stále ten rukopis historický váš se z toho nevytratil. Ano, protože já jsem obzvlášť u toho Svatopluka potřebovala nějak ozřejmit, proč on je takový, jaký je, co ho formovalo. A všechny nás formuje život. A já jsem potřebovala ukázat, vzala jsem se ho vlastně jako prototyp člověka, který ve svou věc skutečně hluboce věřil a který byl v průběhu svého života zklamán, což ho do jisté míry nalomilo, zlomilo a formovalo. A já jsem potřebovala ukázat, z jakých poměrů on pocházel. Já jsem chtěla ukázat, jaký ten jeho život byl předtím, ještě před válkou, během války, ale v žádném případě to není těžiště té knihy. Když začneme nějak obecně, je mylný můj dojem, když mám pocit, že jisté paralely mezi Hanou a Svatoplukem jsou. Myslím zrovna mezi těmito postavami nějaké zamlčování a že na začátku pro nás třeba ta postava je hodně spekulativní, pak s ní začneme soucítit. Vidíte, to mě vůbec nenapadlo. A když to tak říkáte, tak je to samozřejmě pravda. Ale já jsem toho
Svatopluka představila od začátku, jaký je. Myslím si, že u Hany to bylo trošičku jinak. Tam jsme poznali tetu Hanu už jako postavu, kterou ten život skřípl. Když to Svatopluku v příběh vyprávím lineárně. Takže my víme, proč se chová tak, jak se chová. My ho v podstatě poznáváme, odkrýváme tu jeho minulost postupně. I když jediný, kdo to neví a kdo to neodkrývá, je právě ta jeho dcera Bohdana. A to byl ten záměr. Chtěla jsem ukázat, že ti lidé, přestože žijí spolu v jednom domě, jsou z jedné rodiny, tak o sobě vlastně nic nevědí. A my všichni ostatní to víme. My víme, proč jsou takový, jací jsou. Zmínila jste Bohdanu a dále je tam Běla, Bohdana, Blanka. Já vím, že u vás ta jména nejsou nikdy náhoda. Je i tady nějaký kód B? No, tak ona to tak trošku náhoda byla. Já bych ráda řekla, že to byl záměr, ale ono to vzniklo tak, že mé kolegyně bývalé z práce mě říkali na mém předvánočním večírku, než jsem knihu psala, podívej se, všechna jména si už vypotřebovala, ale Bohdanu a Blanku tam nemáš. Mně se to jméno Bohdana líbilo, protože mně se líbila ta zvukomalovnost toho slova, to Bohem daná. A tak jsem si říkala, že tedy použiju tu Bohdanu. A zrovna tak se mi líbí jméno Blanka, protože to Blanka má v sobě to světlo, ta Bianka Blanka. A tak jsem si říkala, udělám jim radost a zároveň tedy jsem tam přidala potom tu Bělu. Možná, že to byl tak trošku záměr, ale nebylo to tak úplně promyšlené. Opravdu to bylo, že jsem chtěla udělat radost kolegyním. Když jsme si povídali o Haně, tak jsme věděli, že jste podnikala dlouhé rešerše. Bylo tam spoustu inspiračních zdrojů, které vás podnítily psát dál. Jakým inspiračním zdrojem může být něco, aby vzniklo rodinné komorní drama? No určitě je to něco, co vás zajímá. Takže mě zajímalo právě to nedorozumění, které mnohdy vzniká mezi lidmi, kteří jsou si nejbližší. A to bylo opravdu to jádro toho příběhu, nebo jádro té knihy. A já jsem věděla, že chci psát o nedorozumění mezi blízkými, o tom, jak si lidé ubližují tím, že si ubližují si slovy, ale i mlčením. Někdy se stane, že někomu řeknete něco, co ani tak nemyslíte, ten druhý to špatně pochopí, začne nad tím přemýšlet a vznikne z toho třeba nějaký konflikt. Ale naopak se někdy stane, že by bylo potřeba něco říct, něco vysvětlit, ale lidé si to prostě nedokážou říct. A někdy je pro nás všechny těžké říct i tomu člověku, který je nám nejbližší, třeba docela obyčejné, mám tě rád, záleží mi na tobě. A to jsem do té knížky chtěla dostat. A ten příběh potom byl druhotný. Já jsem vymyslela takový příběh, abych do něj mohla tady toto nějakým způsobem vpravit. Můžeme se bavit i o té struktuře, která je v něčem taky velmi pravidelná. Střídání kapitol, otec, dcera, poslední věta vozuje následující kapitolu. To také vzniklo v průběhu. Pro mě je to takový osobní pocit nějaké plynulosti a lineárnosti a že si ty věci do sebe prolínají. Tak jsou to dvě různé věci. Jedna věc je příběh, takže vy vymyslíte příběh, který chcete vyprávět a potom si musíte najít svůj způsob vyprávění. Musíte si říct, jak to budete vyprávět. Takže já jsem věděla ten příběh, který chci vyprávět, který jsem si právě navlékla na tu svoji myšlenku. A dost dlouho jsem přemýšlela nad tím, jakým způsobem to budu vyprávět. A chtěla jsem dát hlas oběma těm postavám. Takže jsem se rozhodla, že Bohdana bude vyprávět svůj příběh v první osobě, bude to vyprávět nám všem, ale ten Svatopulkův příběh bude vyprávět vševědoucí vypravěč, aby postihl i to všechno okolo, co třeba ten Svatopluk nemusel nebo nemohl vědět. A protože jsem zároveň chtěla odkrývat ty jejich životy postupně, tak jsem se rozhodla, že jim každému dám vždycky chvíli času v té jedné kapitole a budu ten jejich příběh postupně rozvíjet. Jenomže jsem zapomněla na jednu docela podstatnou věc, že ten Svatopluk má život daleko delší. Takže já v místě, kde jsem potřebovala ty jejich životy propojit, jsem najednou zjistila, že mám Svatopluka, když to přeženu, teprve v pubertě. A Bohdanu jsem měla teda taky v pubertě, ale tam to nevadilo. Takže jsem se musela vrátit a musela jsem to trošku přeorganizovat. To byl takový, bych řekla, nejtěžší okamžik při psaní té knihy.
ale myslím si, že se mi to nakonec povedlo. Proto jsou ty Svatopulkovy kapitoly podstatně delší. Původně o tolik delší nebyly. Jenomže jsem si zadřela třísku tím, že jsem chtěla každou kapitolu začít slovy, kterými předchozí kapitola končí. Není to jenom taková libůstka, ale chtěla jsem tím ukázat, že ty jejich životy jsou vlastně propletené, že spolu souvisí, že všichni prožíváme někdy radost, někdy smutek, někdy je prostě nám na světě dobře, někdy špatně. A to jsem chtěla tím ukázat a na druhou stranu jsem si sobě chtěla ulehčit práci, protože pro mě je vždycky nejtěžší napsat první větu další kapitoly. Takže tím pádem jsem ji měla a řekla jsem si, že vždycky jenom sednu a na tu větu navážu. Jenomže když jsem v půlce knižky zjistila, že budu muset, tedy že mi to nevychází, tak jsem musela ty kapitoly lehce přeorganizovat a musela jsem potom přepsat i začátky a konce těch kapitol. A to byste nevěřili, jak bylo těžké udělat to, aby to bylo smysluplné, aby to opravdu nebyla jenom taková něco, že jsem si s tím pohrála. Takže doufám, že se mi to povedlo. Pro mě to byl velmi příjemný kód, který mě velmi bavil, takže jsem se vždycky těšila, jak začne ta další kapitola, když končila takto. Někdy od stránky, řekněme třeba 160, začíná být váš příběh velmi napínavý, řekla bych. Takže mám takový svůj osobní dojem, že jste musela dopředu vědět, že tam bude tady toto napětí a musela jste tuto zápletku postupně odkrývat. Je to taková, bych řekla, zvláštně detektivní situace, kdy ten čtenář opravdu chce vědět, jak to bylo. No já samozřejmě, když začínám psát, tak já už vím, jak knižka bude vypadat. I když já vím, nebo myslím si, že znám ten příběh dokonale, ale nikdy ho nenapíšu úplně přesně tak, jak ho mám na začátku vymyšlený. Protože během toho psaní mě napadají další věci, nebo zjistím, že třeba něco by tam nefungovalo. Takže, ale takovou tu podstatnou věc, jak říkáte, ta, co tam vzbuzuje to napětí, tak tu už já vymyšlenou mít samozřejmě musím. A protože tam během toho psaní se snažím tam dávat takové návnady pro toho čtenáře, který je možná odhalí, možná ne. A taky ta věc, která souvisí s Bohdanou a kterou já tady nechci přesně říct, a která u některých čtenářů vzbudila překvapení, u některých lehké rozhořčení, protože měli pocit, že jsem na ně ušila boudu, že jsem je podvedla, nebo se mě ptají, to jste udělala na schvál, já jsem na to přišla až na konci. Samozřejmě, že jsem to udělala na schvál. To je kouzlo té knihy. Ano, ano, doufám, že v tom je to kouzlo té knihy. Tak to mám právě už vymyšlené od začátku. I my mám trošku problémy s konci knih, to je pravda, že jako je tak trošku problém, kdy tu knihu ukončit. A tady u této knihy někteří čtenáři si stěžují nebo mají pocit, že ta kniha nemá konec, anebo že ten konec není jednoznačný. A to pro mě bylo velké překvapení, protože mně se zdá, že konec té knihy je naprosto jednoznačný. Že to prostě je naprosto jasné, jak to dopadlo. A že kdybych dodala jednu jedinou větu na tož knihu, jak co někteří čtenáři dohadují, což je pro mě samozřejmě lichotivé, že chtějí další knihu, ale další kniha nebude. A kdybych tam dodala jednu jedinou větu, že už by to bylo prostě navíc, že už by to sklouzlo do takové nějaké kýčovitosti. Takže si myslím, že ta kniha opravdu končí přesně v tom okamžiku, kdy končit má. Pro mě je to konec, kdy si chci představit já sám, co se stalo. Ano, a myslím, že nemám ani moc možností si představit něco jiného, než co jste vzbudila závěrečnou otázkou. Můžeme se teď bavit trochu o Svatopulkově linii a tom linii komunismu, ideologie a nějaké determinaci celospolečenské. Vy jste si tentokrát vybrala tedy komunismus a pro mě je toto hlavní vodítko spojitosti vašich knih, že ani tady jste nevynechala nějaký celospolečenský kontext z minulosti a velmi zajímavě jste si s tím poradila, co se týče jeho osobnosti. No to bylo, tento byl ten hlavní důvod, proč jsem tam vůbec tu linii lehce historickou taky vložila, protože jsem chtěla osvětlit motivy jeho chování, chtěla jsem vlastně ukázat to jeho zklamání, které si myslím, že pro mnoho příslušníků jeho generace je typické. Protože ne, samozřejmě, že byli lidé, kteří na režimu nebo na, se stali komunisty proto, protože to pro ně bylo výhodné. Ale byla taky spousta lidí, kteří tomu skutečně věřili. A kdyby byli všichni takoví,
což je naprosto nereálné, protože lidé jsou prostě lidé a nejsou to roboti, kteří by dokázali nezištně pracovat jenom pro blaho druhých a nejenom pro blaho své. Kdyby, tak by to byla skutečně ta myšlenka toho socialismu zřejmě opravdu ideální věc, jenomže my jsme lidé. Taková společnost nikdy nemůže existovat a fungovat. A myslím si, že právě ti lidé jako Svatopluk to brzy nebo v průběhu svého života zjistili. A že najednou zjistili, že budovali něco, co je nereálné, co nemůže fungovat a to pro ně muselo být hrozné zklamání. A to jsem v té své knize, to jsem tam chtěla mít. Pro mě ta knížka má absolutně váš rukopis, ale velmi mile mě potěšila právě tím, že to není Hana a za to jsem ráda, takže já s velkou radostí říkám, není to Hana. Děkuji. A velmi jsem si to užila. Jak na vás působí, nebo jste vůbec čtenářkou recenzí? Je po tom, co jste napsala bestseller, vůbec příjemné pro autora přijít a přečíst si recenzi na novou knížku? No, já jsem si říkala, že nebudu číst recenze a první, co jsem udělala, když knížka vyšla, tak jsem se začala pídit po recenzích a měla jsem velké štěstí, že vesměs jsou ty recenze kladné. Ale na druhou stranu nemůžu chtít, aby se ta kniha líbila úplně všem. To jako, to by nebylo normální. Takže asi tak ty první dva měsíce po té, co ta kniha vyjde, tak recenze sleduju a potom, když už vidím, že jo, je to dobrý, tak jako už potom se potom tak nepídím. Samozřejmě, když někde recenzi potkám, tak si ji přečtu. Ale není to, že bych jako teď už na to čekala s takovým napětím, ale jsem samozřejmě ráda, že někdo pochválí, kdo je nerad chválený. A teda mě to dělá dobře, že někdo pochválí. Když jsme si povídali o Haně, tak si pamatuju, že jste mi říkala, že ta knížka už pro vás není to mládě, že už máte pocit, že už si ji nenesete tak intenzivně, protože už je to nějaká doba, co vyšla. Tiché roky vyšly v dubnu, což už je taky nějaká doba. Je to pro vás ještě to mládě, nebo už taky cítíte ten odstup a prostor k tomu tvořit dál? Ještě pořád ten odstup není tak velký, ale já už samozřejmě mám v hlavě další nápad, další knížku. Já už jsem ten nápad zase měla během těch tichých roků, protože ku podivu pro mě ten nápad, který dostanu, a když už tu knížku píšu, tak už mě začínají napadat jiné věci a už se začínám těšit zase na tu další knihu, kterou napíšu. Takže když byly tiché roky dopsané a procházely těmi redakčními úpravami a vůbec se na tom ještě pracovalo a na vydání, tak už jsem si udělala a načítala jsem si a začala jsem si dělat poznámky k další knize, kterou už mám lehce rozepsanou, ale musím říct, že bohužel mám tak strašně málo volného času, že opět ta moje zidealizovaná představa paní spisovatelky, která má klid a sedí si u toho stolu a píše si, dostala pořádně na frat, protože ono okolo těch knih je ještě spousta jiné, nechci říct práce, protože to jezdit po besedách a dělat rozhovory, to je radost. Ale je okolo toho ještě spousta jiných věcí, které mě od toho psaní zatím zdržují, ale dospěla jsem k rozhodnutí, že letošek ještě budu věnovat ty besedám, které jsem slíbila, rozhovorům a těm věcem okolo knih. Ale příští rok bych chtěla opravdu tohleto podstatně omezit a opět se věnovat psaní, psaní a psaní. Pokud tiché roky stojí v lehké, řekněme, opozici k Haně a překročili nějaký rámec Hany, plánujete i teď překročit nějaký další rámec tvorby a vejít zase do jiného tématu? Ano, to plánuji. Ale neptejte se mě, o čem ta nová knížka bude, protože já mám trošku obavy, že jsem si tentokrát neukrojila příliš tlustý krajíc, takže zatím opravdu načítám, sbírám si k tomu podklady, lehce píšu, dělám si poznámky, když mám chvilku, ale ještě si nejsem úplně jistá, jestli opravdu to zvládnu, takže nerada bych o tom mluvila. Moje jediná otázka byla, zda na něčem pracujete, to myslím, že je pozbuzující otázka. Pořád pracuji. A víme, že pracujete a myslím, že tím můžeme zakončit náš rozhovor. A děkuju vám za to, že pracujete a také za rozhovor. Děkuju.